Kapitola 21. Jak to vlastně bylo? Alenka zmizela ve chvíli, kdy nás piráti zajali. Udělala to tak nenápadně, že to v podzemí nikdo nespozoroval, včetně mě. Teprve později jsem se dozvěděl, jak se jí to podařilo. Ale když už všechno vyprávím po pořádku, musíme vysvětlit, co dělala Alenka v době, kdy jsme byli v zajetí, a jak první kapitán a doktor Verchovcev, ten pravý doktor Verchovcev, našli vchod do podzemí a zachránili nás. Bylo to tak. Alenka dostala na trhu v Palaputře jako dárek kouzelnou čepici. Daroval jí, jí trpaslík, který prodával neexistující ryby a tvrdil, že jsou neviditelné. Alenka si zpočátku myslela, že jde o žert. Čepice totiž byla tak lehká, že nic nevážila. Když jsme se vrátili na loď, šla do své kajuty a začala přebírat věci koupené na trhu. Přitom našla v kapse ještě něco neviditelného a bez váhy. Vzpomněla si na kouzelnou čepici a zkusila si to dát na hlavu. A stala se neviditelnou. Nejdřív chtěla běžet za mnou nebo poloskovem a pochlubit se. Potom si však uvědomila, že neviditelnost je z hlediska fyziky nemožná. A když nám bude tvrdit, že kouzelná čepice funguje, nebudeme se na ní chtít ani podívat a prostě neuvěříme. Odložila ji proto stranou a řekla si, že ji použije po návratu na zemi. Taková Čepice se tam může hodit. Když přijde pozdě do školy, bude moct vejít do třídy a sednout si na své místo tak, že ji přitom nikdo neuvidí. A dokonce by mohla, i když to Alenka nikdy nedělá, nahlédnout do sešitu jedničkářce kožešníkové. Čepici nosila Alenka stále s sebou v tašce přes rameno. Když se v podzemí rozsvítilo světlo a objevil se tlouštík se společníky, Alenka si čepici nenápadně nasadila a zmizela. Z podzemí však neodešla. Doufala, že kdyby nás někam zavřeli, může ukrást klíče a osvobodit nás. Poodešla stranou a vyslechla všechno, co říkal tlouštík. Stála by tam i dál. Najednou se však objevil pirát, který nesl za nohy hovoráka. Tlouštík přikázal pirátovi hovoráka zabít, protože ho už nepotřebovali. A Alenka pochopila, že musí jednat. Přistoupila po špičkách k pirátovi a podrazila mu nohy. Pirát upadl, pustil hovoráka, vypukla střelba a hovorák uletěl. Co dělat dál? Alenka si vzpomněla, že Hovorák odtud uletěl už jednou. Druhý kapitán ho vypustil a Hovorák našel cestu z podzemí. To znamená, že zná cestu ven. Alenka se pustila za Hovorákem. Až najde východ, hned se vrátí zpátky. Potom nás vysvobodí z vězení a vyvede na svobodu zpočátku běžela po tmě. Do dlouhé chodby prosvítalo světlo z hlavní jeskyně jen nepatrně. Hovorák letěl vpředu. Alenka ho neviděla, ale slyšela pleskání jeho křídel. Když se už dostatečně vzdálili od pirátů, Alenka tiše zavolala. Hovoráku, počkej! Hovorák uslyšel její hlas. V té chvíli se zrovna ocitli ve vedlejší jeskyni menší než předchozí. Uprostřed stála malá černá kosmická loď. Alenka docela zapomněla, že je neviditelná a nesundala si čepici. Hovorák nad ní obsal kruh, nedůvěřivě zakýval korunkou a letěl dál do úzkého průlezu skrytého za výstupkem skály. Alenka došla k průlezu, který stoupal strmě vzhůru. V dálce svítil bílý kroužek denního světla. Chystala se škrábat nahoru, když zaslechla slabé sténání. Sténání doléhalo z tunelu černého jako bezměsíčná noc. Alenka opatrně přistoupila blíž. Sténání zesílilo protože neměla baterku, kterou nechala v hlavní jeskyni, musela dál jít na slepo. Počítala kroky. Při třicátém kroku narazila rukou na mříž. Další zasténání. Je tady někdo? zeptala se šeptem. Sténající ji zřejmě neslyšel. Vydržte, řekla Alenka napřed osvobodím naše a hned potom vás, jestliže jste také zajatcem těch vrchovcevů. Žádná odpověď. Alenka se vracela zpátky. Nesměla ztrácet čas. Bůh ví, co si zatím tlouštík vymyslí. Když se Alenka vrátila k průlezu, ještě jednou nahlédla dovnitř. Světelná skvrna, východ z podzemí, zmizela. Alence nedošlo, že nastala krátká noc a polekala se, že pokládala za východ nějaký tunel. Nebo se možná opravdu zmýlila. Nevyletěl hovorák nějakým jiným průchodem? Třeba, že se hodně bála o mne, poloskova i zeleného, rozhodla se raději ztratit ještě několik minut a ověřit, jestli je to východ nebo ne. Kdyby to byla slepá chodba a ona nás sem zavedla, znamenalo by to naši záhubu, protože by nás piráti chytili. Lezlo se jí těžko. Průlez byl kluský, z hora neustále kapala voda. Alence se zdálo, že už uplynula nejmíň hodina a průlez pořád neskončil. Už se chtěla vrátit, když se tma začala rozptilovat, a ukázalo se, že je u východu, který prot mu neviděla. Poslední metry byly nejhorší. Zhora do průlezu napadala hlína a pronikly dlouhé kořínky keřů. Alenka se málem rozplakala, už ani nevěřila, že se prodere nahoru k slunci a čistému vzduchu. Na chvilku zapomněla na nás, na piráty, na všechno na světě a toužila jen potom, aby se dostala ven. Ještě poslední vzepětí sil a Alenka pochopila, že zvítězila. Průles zůstal vzadu. Vzadu zůstalo i nevlídné podzemí s piráty a jejich zajatci. Po modré obloze se rychle pohybovalo žluté slunce. Druhé slunce už dosáhlo zenitu a začalo připalovat. Alence přímo před nosem dováděli dva chrobáci, útočili na sebe, tloukli se lesklými křídly a vůbec si ji nevšímali. Alenka na ně pohlédla a se smutkem si uvědomila, že se musí vrátit. Už tak ztratila spoustu času, ale za to věděla, kudy musíme utíkat, abychom unikli z podzemí. Naposledy pohlédla dopředu, rozhrnula hustou trávu, zahlédla na vršku nedalekého kopce onu kosmickou loď, která přiletila k Pegasu před posledním přeletem ke zrádné mítině. Loď doktora Verchovceva. Hm, dobře, že jsem se podívala, pomyslela si Alenka. Jinak bychom vyběhli a padli jim přímo do rukou. Piráti určitě nechali na lodi stráž. Už se chystala vlézt zpátky do průlezu, když zahlédla na schůdkách lodě sedět hovoráka. Zobákem bušil do zavřeného vstupu. Alenka chtěla zavolat hovoráka zpátky, ale nestačilo to. Hovorák by stejně neslyšel. Vstup se otevřel a stanul v něm vysoký mladý muž, kterého Alenka už někde viděla. Ale kde? Hovorák mu usedl na rameno. Starý brachu, jak si nás našel. Když Alenka spatřila muže s hovorákem na rameni, poznala ho. Byl to první kapitán. Kapitán přiletěl na pomoc. Jak se ale dozvěděl, kde má hledat? Alenka vyskočila a spěchala k lodi. To je dobře, že je kapitán tady teď už bude všechno v pořádku. K lodi jí zbývalo už jen několik kroků, už chtěla zavolat, ale nemohla popadnout dech. Tu vyšel z lodě další člověk a stanul vedle kapitána. Byl to doktor Verchovcev. Byl však oblečen jinak než doktor v podzemí. Měl skafandr a zapasem revolver. Alenka se nechápavě zastavila. Nějakým záhadným způsobem se doktor dokázal objevit současně na dvou místech. Jedno jí však bylo jasné. Prvnímu kapitánovi hrozí nebezpečí, protože ještě neví, že Verchovcev je ve skutečnosti pirát. Kapitáne, pozor, nebezpečí! Verchovcev je zrádce! Vykřikla. Kapitán i doktor se ohlédli po hlase. Nikoho však neviděli. Alenka byla stále ještě neviditelná. Kdo to mluví? Zeptal se kapitán. Verchovcev byl před chvílí v podzemí, volala Alenka. Je to pirát! Zajali druhého kapitána a naši posádku. Jakou posádku? Divil se kapitán, který se snažil pochopit, odkud dětský hlas přichází. Posádku Pegasu, řekla Alenka. Opatrně, kapitáne. A kdo si ty? zeptal se kapitán. Alenka, odpověděla Alenka a nespouštěla zrak z Verchovceva. Ale Verchovcev nevytrhl zbraň, nezaútočil na kapitána. A kapitán se doktora vůbec nebál. Mílíš se, děvčátko, řekl kapitán. Doktor Verchovcev už tři dny neopustil naši loď. Přiletěli jsme společně na pomoc vám a druhému kapitánovi. Dole v podzemí je jiný člověk, který se za našeho přítele doktora Verchovceva jen vydává. Takže k nám můžeš klidně přijít. A co když se i vy vydáváte za prvního kapitána? zeptala se Alenka. Za nikoho se nevydávám, namítl kapitán. Sama si mě poznala. A podívej se na hovoráka, ten mě také poznal. Ptáka není snadné oklamat. Hovoráku, poznal si mě? Pospěš si, kapitáne, pronesl hovorák. Vzorec galaxia je v oddělení se vzorky materiálů. Jestli se mi něco stane, předej vzorec galaxii. Je to velice důležité, kvůli němu zahynul třetí kapitán. Hovorák mluvil hlasem druhého kapitána. Tak vidíš, řekl první kapitán. Už věříš? No, tak pojď blíž, ztrácíme čas. Jak ses dostala ven? A kde se schováváš? Alenka přistoupila až ke schůdkům. Já jsem tady, vysvětlila. Prolezla jsem za hovorákem. Nic nechápu, Rozhlížel se doktor Verchovcev. Kde je to děvčátko? Je snad neviditelné? Správně, jsem neviditelná, řekla Alenka. Vy jste to ještě nepoznali, jak jinak by se mi podařilo pirátům utéct? Alenka sundala čepici. Tu i první kapitán, jeden z nejodvážnějších lidí v galaxii, sebou překvapeně trhl. Alenčina žlutá kombinéza byla umazaná od hlíny a na rukávu roztržená. Vlasy měla Alenka rozcuchané a poškrábanou tvář. Alenko, vezmeš si dnes k večeři krupičnou kaši? Zeptal se hovorák profesorovým hlasem. Jsi skvělé, děvče, pochválil jí první kapitán. Půjdeme, cestou nám všechno povíš. Rozběhli se k průlezu, Protože už nesměli ztratit ani minutu. Kapitola 22. Tlouštík lže. Pouta se hodí, řekl druhý kapitán. Jsou to zákeřní tvorové, nesmíme jim věřit. Čestné slovo, pronesl slavnostně tlouštík, že se nepokusím o útěk. Ale pokusíš, řekl přesvědčeně kapitán. Doktor Verchovcev přitom přistoupil k svému dvojníkovi. Byl to úžasný pohled. Kdyby se dotázali mne, řekl bych, že opravdový doktor Verchovcev je ten s kloboukem. S ním jsme se přece seznámili na planetě tří kapitánů. Nuže samozvanče! řekl doktor Verchovcev ve skafandru. Ukaž nám svou pravou tvář. Nerozumím vám, bránil se doktor Verchovcev v klobouku a ustoupil o krok. Zelený, který mu stál za zády, ho postrčil zpátky k jeho dvojníkovi. Kvůli tobě, holoubku, jsme si mysleli o dobrém člověku moc nepěkné věci. Kvůli tobě jsme málem zahynuli. Ovšem, přidala se Alenka, přestali jsme Verchovcevovi věřit tak, že po jeho příletu s prvním kapitánem, kdy se nás pokusil zadržet, jsme rychle odletěli a spadli do jámy. Nechte mě, bránil se falešný Verchovcev, nesahejte na mě. Veselý Y se najednou rozesmál. <laughs> V cizí kůži se špatně chodí, nestojí za nic. Já mám svou, mně se nemůže nic stát, nikoho jsem neklamal, jsem čestný pirát. Skutečný doktor Verchovcev přistoupil k pirátovi v klobouku a pozorně si ho prohlížel. Pirát nemohl ustoupit, protože za ním stál zelený. Doktor Verchovcev najednou napřáhl ruku ke svému dvojníkovi a rychle mu přejel po hlavě, tváři a hrudi. Všichni viděli, jak spiráta spadl obal napodobující Verchovceva a pod ním se objevil docela jiný tvor, a to nebyl člověk. Verchovcev totiž zahlédl tenký zip uzavírající obal. Lobouk se odkutálel stranou. Doktorův oblek se nám válel u nohou. A nad hromádkou hadrů, které ještě před chvílí byly verchovcevem, stál asi půl druhého metru vysoký hmyz s chlupatýma nožkama, válcovitým chytinovým tělem a velkými ostrými klepety. Hmyz rozprostřel krátká křídla a chystal se vzlétnout, ale zelený ho zachytil. Hmyz k němu otočil hlavu a hrozivě rozevřel klepeta. "Pozor!" zvolal druhý kapitán. "Je jedovatý." Zelený odtáhl ruku. Druhý kapitán zvedl revolver a namířil na piráta. Když Pirát viděl, že nemá kam utéct, zvedl náhle dlouhý tenký ocas s bodcem na konci a vrazil si ho do hrudi. Potom upadl a rozhodil přitom tenké nožky. Probodl sám sebe, zvolala Alenka, jako štír. Štíři se nikdy nezabíjejí, to je báchorka, vysvětlil jsem jí. Jen rozumné bytosti vědí, co je to smrt. Nevěřte mu, promluvil z nenadání tlouštík. Chci s vámi spolupracovat a proto se raději ke všemu přiznám. To je vůdce pirátů. Donutil nás, abychom se mu podřídili a vymýšlel všechny zločiny. Jmenuje se Kris, pochází z mrtvé planety Krokris. Před léty se obyvatelé této planety navzájem vybili ve válkách a poslední z nich se skrývají v podzemí. Nezabil se, na to se má příliš rád. Ztratil jen vědomí. Doufá, že ho tu zanecháte, on se potom probere a uteče. Udělal to už víckrát, zabijte ho! Proč bychom ho měli zabíjet? Tázal se druhý kapitán. Bude souzen! přistoupil ke Krysovi ležícímu na kupě hadrů, sehnul se, zvedl za nohu jeho lehké tělo a podal je zajatým pirátům v černých uniformách. Odneste ho do Pegasu, přikázal kapitán, a zavřete ho do klece. Máte tam nějakou prázdnou klec, profesore? Máme, a ne jednu. Vždyť jsme nazbírali mnohem méně zvířat, než jsme předpokládali. Půjdu na loď Spiráty a dohlédnu, aby byla klec bezpečně uzavřena. Potom ho odvezeme na planetu, kde ho už dlouho hledají, ať ho tam soudí. Správně, přidal se Tlouštík, zrovna tohle potřebuje, vždyť on vymyslel, že se bude vydávat za Vrchovceva. Jako doktor letěl na základnu průzkumníků Arcturu. Doufal, že tam najde plány Modrého Radce, aby pronikl do lodě. Jako doktor Verchovcev prodával červy v Palaputře a ničil hovoráky, aby se jeden z nich nedostal k prvnímu kapitánovi a nemohl ho zavolat na pomoc. On mě donutil darovat profesorovi diamantovou želvu. Jako doktor Verchovcev otrávil olej u robotů. Nezaslouží slitování, suďte ho zrádce a zaprodance. Jen pomalu, veselý Ypsilone, řekl druhý kapitán. Nedoufej, že všechno svalíš na svého kumpána a vyhneš se tak trestu. Tebe budou soudit také. Vždyť jsem tě honil po celé galaxii. Spáchal jsi tolik zločinů, že je žádnou zradou nevykoupíš. Tlouštík se zakabonil a stichl. Doprovodil jsem oba piráty vlekoucí na loď kryse předstírajícího smrt. Poloskov šel se mnou, protože pirátům nevěřil. Zavřeli jsme kryse do nejpevnější klece a vrátili jsme se zpátky. Tam se už hovořilo o něčem jiném. Jak se odtud dostaneme? zeptal se první kapitán Tlouštíka. Když mi slíbíte, že zůstanu naživu, pomohu vám odtud, smlouval tlouštík. Jinak nevím, proč bych vám měl pomáhat. Nikdo kromě mě neví, jak se zvedá příklop. Je z tak odolného materiálu, že ho neprorazí ani gravitační bomba. Když nechceš mluvit, nemusíš, pousmál se první kapitán. Počkáme, až se probere tvůj přítel Chris, a ten nám s radostí pomůže. Oba kapitáni stáli vedle sebe a třeba, že jeden z nich byl opálený, zdravý, v novém skafandru a druhý byl vyčerpaný, unavený a vyhublý, byli si podobní jako bratři. Hleděl jsem na ně se zalíbením. Byli skvělejší než sochy na planetě tří kapitánů. První kapitán objal svého přítele kolem ramen tyčili se nad tlouštíkem jako nad velkou žábou. Ne, vykřikl tlouštík, nepomůže, zahynete tady. Nezahyneme, řekl druhý kapitán. Teď, kdy moji přátelé pohybem ruky zahrnul nás všechny, protože jeho přáteli nebyl jen první kapitán a doktor Verchovcev, ale i my, posádka Pegasa. Přišli jsme mu přece na pomoc, i když jsme ho nikdy předtím neviděli. Teď, kdy jsou moji přátelé se mnou, nebojím se žádných pirátů. V nejhorším odletíme na lodi prvního kapitána. Vrátíme se a naše lodě vyprostíme později. Veselý Y zaváhal. Pochopil, že nemá cenu smlouvat a už se chystal promluvit. Zelený však všechno pokazil. Ne, prohlásil. Za prvé nikdy neopustím svoji loď. Raději zůstanu zde a počkám. Vždyť musíme krmit zvířata. Na jinou loď se nám nevejdou. Ne, to nepůjde. Prozraďte nám, prosím, jak se příklop otvírá. S tlouštíkem se nesmělo hovořit způsobem, jakým to udělal zelený. Piráty nesmíte o nic prosit, jinak jsou bezohlední. Jakmile tlouštík uslyšel zeleného slova, ožil. Ne, řekl, žádám písemný příslip, že zůstanu naživu a pak vás odtud pustím. Kapitáni pohlédli na zeleného, nic mu však nevyčítali. Dobrá, prohlásil první kapitán, počkáme. Dáváme ti deset minut na rozmyšlenou. Času máme dost. Správně, podpořil ho druhý kapitán. A ty, první kapitáne, nám zatím povíš, jak si nás našel. Hovorák za tebou přece nepřiletěl. Oh, já připravím obložené chlebíčky, řekl Zelený provinile. Všichni už máme hlad. Dobrá, souhlasil kapitán. Ráda bych ti pomohla, zelený, řekla Alenka. Ale. Jsem tak zvědavá na vyprávění prvního kapitána, že nemůžu odejít. Jen tu zůstaň, Alenko, řekl první kapitán. Bez tebe bychom naše přátelé nezachránili. Ani já bych bez vás nic nedokázala, odpověděla Alenka a zčervenala hrdostí. Alenko, napomenul se mi, umí si ruce a dej se do pořádku. Jsi špinavá jako bahení krtek z planety Vulkanaty. Ano. Nedohadovala se Alenka. Když krtek, tak krtek. Rozběhla se k lodi a v běhu volala. Dokud nepřijdu, nic nevyprávějte.